Další webinář účetního portálu Black Friday. 18. listopadu, sobota, 19 hodin. A kde jsme? Španělsko, Malaga, hotel Kempinski, setkání s mými členy All In. Užijete si jednoho z nich. A který to bude? To bude překvapení. Jestli chcete být u toho, jak se žije v daňovém a účetním světě, trochu zase pod pokličkou, no tak si to nenechte ujít. A moc vás zdravím z tohoto nádherného místa a posílám trochu tepla a sluníčka.